Číňáka. Ahoj lidi, tady je Muník a Pafinka. Čau. Ahoj. A Doník je tady někde na tajňačku, za chvilku se připojí. No a vlastně pokračujeme v těch našich příbězích, že minule jsme tam zachraňovali nějakou tu slečnu, o to kluka, co bylo nějaký otrávený. No a teď jsme se vrátili do toho našeho hlavního města a tady máme se potkat zase s tou Kate, s tou naší poradkyní nějakou a... We must make Renvari talk. Calm yourself. Since the wardens cannot sway him, we will use cunning. When the Valiant arrives, I will explain. Tak, to jsme my. Videjko pro Doníka. The wardens have had no luck convincing Renvari to tell us what he knows. If he doesn't talk soon, we may never find Isvelta. It's time to try something new. We'll take you into the jail as prisoners and place you in the cell with Renvari. Teste. I will give you a key to the cell. Tell Renvari that you stole it from the wardens and make your escape. In the cell with him? Keith, he's a psychopath. Hallo. That's too dangerous. There must be Teste. another way. He's one Silvari. There are two of you. The only way to gain Renvari's trust is to convince him that you're kindred spirits. I'm willing to try. Aha, tak tam nejsem, Do you think no. that pretending to be prisoners is enough to get him to confide in us? No. Renvari must also believe you're potential converts to the Nightmare Court. Therefore, during your jailbreak, you will kill me. What? That's not funny, Keith. It isn't meant to be a joke. Don't worry, young dreamer. You Ten play your příběh je part, hrozně and ukecaný. I'll play mine. Nechtěl bych. No. Follow me. Už jsi tady do nás někde? No, Já ve vím, městě jsem. tak pojď ke mně. Můžeš se portnout ke mně? Jako do toho příběhu? No. Ne. Musíš. Můžu. No, každopádně my jsme teďka jakože vězni a musíme se dostat tam do té věznice a tam osvobodíme tu holku. To se snaž. Tak jen. Tak aspoň Fafinka tu je. A během toho úkolu musíme zabít tu naši Kate. Tak to je nějaký ten věznitel. Musíme ho přesvědčit, aby nám věřil. Kdo by ti věřil? This cell's hardly big enough for one, and I've got two idiots clogging it up now. Ugh. We're not idiots. We just got careless. Next time, that blighted Kaith won't be so lucky. She caught you too? Yeah, but she won't have time to brag about it. I pawned the key from the guard. We're getting out of here. Nicely done, I admit. Teda. But what about the guards? You two won't last a minute against the wardens. Are you afraid? Look, friend, if you want to stay here, feel free. I thought the Nightmare Court was supposed to be tough. You could be trying to convince me to break out just so the wardens have an excuse to cut me down. It's going to take more than taunts to convince me. Tak musíme zabít tu holku. Bravo. Tak jdeme zapalit nějaké domečky. Watch and learn. Escape from the Renvari. Ale to, máme nějak utéct, ale teďka nevím jak. Nevíš, jak máme utéct, fakt? Tak zkusme to tady nějak zapálit celé. A to nejde. Já nevím, co mám udělat. Nemám nějaký klíč použít někde? Tak otevři dveře, aha, super. A jdem. Ups.
Já jsem zase dostal úplně nějaké nové zbraně. Nové kouzla. No ono, když uděláš nějakou tu guildu, tak tam je nějaká guildovní bedna a tam si můžeme vyměňovat věci. Aha, super. Já vám můžu vykraftit tu napíru. A ten si můžete vykraftit i sami. To bude už, to máte hotové? No teďka vlastně utíkáme z vězení. My jsme tady přišli dobrovolně, aby si ten náš spoluvězeň myslel, že jsme taky zajatci. A my teďka s ním utíkáme, aby nám věřil. A pak nám asi prozradí, kde je schovaná ta holka. Aha, takže něco jako metro? Ne, jo, metro. Počkej, teďka musím zabít tu naši Kate, aby nám věřil ještě víc. Ale ona se potom asi nějak dokáže oživit. Tohle to je příběh metra. No však? To je tak originální. Stačí sledovat. Tak. Kate je dočasně mrtvá, tak. K čemu je příběh? Zahraju si metro. To je hra o příběhu. Tangled roots. You killed a firstborn. Tak, pokec. Udělám taky. Metro, myslíš ten... You killed her. I'm impressed. The Nightmare Court will welcome you both as heroes. You presume that we can make it out of here alive. Once the Wardens discover our escape and Kate's murder, they'll be after us. Then we split up and divide their efforts. After we lose them, we can regroup. There's a camp northwest of Aaron's Woodlot. Meet me there, and we'll celebrate your victory with our Nightmare Brethren. Looking forward to it. I've wanted to meet the Nightmare Court for a long time. I'll see. Okay, takže už nám věří a máme se teda s ním sejít někde venku a oni nás jak kdyby přidají do toho jejich společenství mezi ty zombíky. Kate, are you all right? Renvari fell for the whole thing just like you said he would. You did well, my friend. I have the bruises to prove it. You were both astonishingly brave. You risked your lives just to help me save Isvelta. I'm in your debt. The risk was necessary. We needed information, and now we have it. Renvari told us where the Nightmare Court is meeting. They'll be keeping the prisoners in the camp. I'm sure Isvelta will be glad to see us. We'll free her and escape the camp together. I hope you're right. We shall see. Okay. Já mám splněný úkol. Vyberu si zase nějaké tady brnění. Tohleto. A jdeme zpátky. Faf, stavej. Žádné flákání. Tak a jsme zase zpátky u Doníka. Jo, Doník kraftil a získal tím jeden level. Kraftil. Takže já jsem taky jsem dostal level. 13. Dostal jsem nějaký laurel. Kladivo, super. OK, accept. A dostal jsem ještě předtím bedničku, když jsem se přihlásil za ten denní úkol. Takže berem bedničku. Pič. OK. Tak, a kde seš do nás? U kraftír. A teďka budeme pokračovat v tom mém úkolu, nebo uděláme ten tvůj zase teďka kousek? Uděláme můj. Tak nás veď. Kam mám jít? To je někde tam nahoře, mimo mapu, co jsme vyšli. Je to v tajtom městě nebo někde jinde? Ne, někde jinde. Takže jdem úplně do jiného města. Okay. Jdem úplně co nejvíc nahoru. Bridge is overlock waypoint. Že ty kecáš, abys nás dostal? Ne, kecáš. Já to mám moc někde u toho. OK, tak počkej, tady skočím do výtahu a jdem nahoru. Vole, ne, jdeš mimo město. No však jo, ale já jsem úplně dole, tak já musím s Fafíkem vyjet nahoru. Víš, já musíš se portnout někam, ne? Ne, tady výtah, taková ta kapsle, takže mi ale ne,
To je úplně na druhé straně, u té vody, jak je tam Venture Bay. Jak je tam ostrov a na něm to neobjevené srdíčko. A nemusím nejdřív vylézt z tady toho města? Ne, stačí se tam portnout, já nevím, třeba tam Bridges Overlook. Dobře, a ty jsi kde teďka teda? Ať jsem na stejném místě jak ty? Já jsem se tam teďka portoval. Takže nějaký Bridges Overlook, takže... Kam jsem? Bridges Overlook, ok, takže jdu tam, 15. Je to tak drahé, tyjo. Ty jsi drahý, Duňás. 15 měďáků. Víš co, ne? Fav, ty víš, kam se máš portnout? Fav, mám vypnutý mikrák, tak možná slyší, možná ne. Můžeš někdo natěžit popr. Blink. Tak už jsem tu. A Fafinko tu taky, super. A kopr? Jo. Jo. Pojďte. Tady. Dobrý. Jdem za Doně sem. Ty rozplacneš. Počkej, víš co jsem, já jsem si nechal ověřit taky ten svůj e-mail nebo něco takového a dostal jsem prý haďáka. Miniatures tady. Ale já ho nevidím nikde. Nějaký snake? Tam je jakoby to... Jestli jde vidět, nebo nejde vidět. No, nevidím ho tady. Já si myslím, že byl někde úplně nahoře, ale teďka ho nevidím. Tak pak najdem haďák. Pojďte, nedržuj. Pačke, tak a ještě jinak, ještě, já jsem dostal nějaké brnění. Ale to je takové jenom jakože okrasné, to není nic, že by mi přidávalo nějaké staty. Ale jenom takové okrasné brnění. Op. A Doňaz je nějaký... Akční. A furt někam spěchá. Tady je nějaký kopr. Kde to bylo tady? Pod vodou. Podvodní těžení. A tady je event. Mám najít... A tady máš toho... Scouta. Scoutík, ok. A co to je? Máme najít... Utečené experimenty a... The Sogersort Quaggins and Hazupol Grounds Hylik are all that keep the Krait from complete dominance of Quetzal Bay. Neither can truly stand against the Krait and win. We don't interfere in the affairs of outsiders, but protecting the bay benefits us as well. We'd be indebted to anyone who brings peace to these waters. Takže teď se to vlastně celé jak váží na to i to přístavní město, že? Asi. No a co teda máme najít? Já nevím. Nějaké experimenty. Na to. Jdem na ten úkol, ne? No teďka tady koukám na ten event, víš? Tady máš waypoint. Waypoint. Tak máme. A chceš dělat nejdřív ten event, nebo jdeme na ten úkol? Jdem na ten... Dobře, tak event už nikdy jinak nedáte. Přemluvili jste mě. Že jo, já taky myslím. Ale právě, že ještě nevím, co jsou to ti experimenti. Nevím, já jsem zabil nějakého ptá. Tady tohle z toho. Nějaká mini žabička? Nevím. Něco jsem udělal a ono mi to něco dalo. Dobrý to mám. Já to tady zkusím oběhnout dokola. A já nevím, co teďka ještě hledám. Já tež ne. Escape experiments. Myslím, co píše? Nepíše. Muny? Ano. Tam na pobřeží, nevím jestli vy ho vidíte, ale je tady Pink Moa a to je ten růžový vták, jestli ho vidíte taky, tak si ho můžete ochočit. Ne, Faf. Víš, jak si to získala? Ty jsi dostala bednu, klíč, za úkoly nějaké a v tom si dostala nějaký miniatury stripek, jinak to získat nejde. Jako pety? Jo. Vidíte? No normálně nacházela po přírodě. Tak jo. Jsem to zkoumal, to jinak nejde. Tak jinak. Já nacházím tady po přírodě. A jak to jako okručuješ?
Normálně umy. Normálně, super. Kdyby to bylo normálně, když to asi přijdeš, víme. Když k němu přijdeš, tak tam dáš F a to je jakože charm, nebo tam mají někdo. Já vůbec nevím, co mám udělat v tom eventu. Já tež ne. A někdo to dělá z vás? No já ne. Find escape experience and bring them back to Zaxis. Mini Blue Moa. Ptáčku, pojď sem. Nezabij ho! Tak už nic. Capture. No? Jo. Já jsem... No, to odeš, dáš tomu typkovi. Myslíš, že jako ty ptáky, jo? Tak zkusíme. Ne. Kde ten robot tady je? Já nevím. Takže asi fakt ty ptáky máme. Pěkný. To je nějaký slizou. Thank you for recovering this experiment. It will never... This one thought it could escape you. But you are too clever. Krabíka můžem, taky jako experiment? To ne. Já zkouším všechno. Čekaj, zkusím toho růžového. Nezabij ho, Faf? Nezabij ho. Přič k němu, jestli ti to nabídne F. Nenabídne. Mně to normálně nabídne, jakože je to prostě... Já na ně ani utočit nemůžu. Tady to nejde sebrat. Tady to, to bude experiment určitě. No, to nějaké ty... Tady tohle. Mini Jungle Raptor. Jo, tak to je ono. Nějaké ty mini. To jsem předtím mohl vzít. Tebe nic. Mám ho. Tady mám další dva. To nějak zkusím. Odezdávám. Okay, tady za... A on je za mnou ten pták, takže já ho tam přivedu. A pojď se ho dokončit. Tady za mnou. Mě ho sebral. To nevadí, tak to jedem hromadně, to se on sám taky počítá, myslím. Hop. A tak to bude asi na dlouho, než to tady všechno pozbíráme, a tak. No, hlavně je jich tu strašně moc všude. Pink Moa, tady berem. Už mám 12 kousků. Jo, 10. Bazej, Faf, to je moje. Můj raptor. Ne. Mám ho. Ještě pára už to bude. Jo, vy se o něm mlátíte, ale já ani potkat nemůžu. Mačkej tabulátor, to tě vždycky nasměruje na nějakého nejbližšího, kdo jde zabít, a když je to ten mini, tak ho prostě vezmeš. Hermit crab. Už někdo, co to tady leží. Trash jsem nějaký sebral. Min je doliak. To je ještě a jo? Další achievement. Můj, mám ho. Takže, no to ještě nebude poslední asi. Mu to pořád zdrhá, ne? Tady. Já jsem měl taky ukrava. Tady jsou dva doňák. Přímo u toho robota. Oni někam zdrhnou, ale ne. Za mnou, Fafi, za mnou tam jeden. Ten je můj!
Fafino, ty hajzle! Ještě, kolik ještě bude? Ještě tak jeden, dva. Ha, tam běží. Není raptor. Není můj! Live well. To už bude hotovo. Tak pojď, Ruben tedy. No, 19 sekund. No, to už je hotovo. No počkej, to... Ne, my to musíme stihnout, jestli to nestihneme, tak nám to jako asi nedají. No, on ho neodezdal, nebo co? No tak čau, no. Tak. 4, 3, no tak to je. Dělej do níku, makej, makej. Já nemám nic. Nemáš nic? Jo, a tak splně, asi. OK, splnili jsme. A jdeme rychle pryč, a co jdeme, nás tady zase zavřou. Tam je, když tady ještě jeden event, jestli chceš. Ne, žádný event, jdeme na ten tvůj příběh. Co nejdřív. No tak, tady je. Akorát tady seš, OK, tak jdem za tebou. Nahráváš? Jasný. Yes. Pafínko, klikej. Tak. Pafínko! Knights Duel. Klinko! Ty hajzle, co mi kraješ? Experimenty! No, jsme tu, no. Any progress made is instantly will be saved. OK. Takže jdeme... Okam, hele. Okamova břitva. Je ten... I forged the armor with this hammer. It will do the task. Excellent. Yeah, make a marvelous weapon. With this, we can stop Versalak permanently. Aha, to je ten... Stop him. Beat him to a pulp. To je ten týpek, co jsme tam s ním předtím bojovali. Aha, no, přesně tak. Takže asi ho jdeme ještě více zbít teďka. Je to nějaká... supply card? Já chci taky... Tak máme ničit tady nějaké... Co? Já nevím. Máme tam jít, tam ho zmlátit. Aha, tady je zeleným, takže tady je... Bersilak. Pojď ty hajzle. Tak typuju, že do ní kde nechá videjko. No, jako jo. Easy. Ježiš, zase ten tvůj banner. Zahoj ten klacek. Hej, ona ho oživuje. Ne? Kdo ho oživuje? Tvoje kamoška ho Kate? Oživuje, aha. Ne, dobré. Je mrtvej. Tak je ten potles. Umřel, tadá, příběh vyřešen. Good, he's truly dead. Takže jdeme zpátky? Jo. Takže máme si... Takže pryč? Kladem. Příběh vyřešen. Výborně. Ty máš takové násilné úkoly. No, ještě je tam. Rescue, no, takže teďka je tam zase ten můj úkol. Tebe to někam vede, nebo ještě to pokračuje dál? Někam. No, další úkol mám v Groovu. Takže jdem do Groovu, protože... Ne, počkej, já smrknu, kde je můj úkol. Můj úkol je... Je tady. Jak byl Sandy Cove Beach, víš? No. Tak tam je port, Gleaner's Cove Waypoint. Tak tam skočíme. Já jenom tady vytěžím ten kopr. Tak pojď, já už tam někam skočím. A mě to tam dál vede... No, tam máme zachránit tu moji slečnu, nebo slečnu toho. Kdeže je tam, jo, už nevím. Ještě jeden kopr. A tady je taky kopr u mě, takže můžeš tady taky nakopat. Jde. Ten libý. Mrtvá kočička. Počkej, jo, tam dolů, jo. Tady pak... Hej, já jsem... Žádná kočička není zlá. Ne, zlá, mrtvá kočička. Dobrá mrtvá kočička. Dostal, jo. Jo, já jsem splnil denní achievement. Výborně. Nice. Počkej, já mám taky nějaký manuál, nějaký miner, a tak to asi nechám na potom. Je penízky, tak aspoň prodám junk. Já mám nějakou věc, která mi dá nějaké XPčka. Dostal jsem dva zlatý. Kde je ta ženská, co tady povídá? Hele, tady, pojď sem, tady je Harvest Cut a ta nám dá nějaký...
We could use some extra protection, spike proof. Event, máme tady event. Dobře. Protect Harvester at the Cloud Corridor. Máme chránit, jo, teďka. Jo, ještě potřeba. Čo? Zahoď tu trávu. Ne, ono se tu dá trávě někde něco postavit. Strávě něco stavět, jo? Jo. Někde nějaké ty... Počkej, co oni dělají? Já nevím, koho mám. Sbírají něco a máš je chránit. No proti komu? Proti těm ptákům? No, proti všem. No, třeba hlavně proti... Aha, je štěrky! Zab ho. Takže tady ty dva mám chránit, už jsem to pochopil, konečně. Uh-oh, draci. It's nice to see you. Jo. Nějaké ovoce. Mají teda farmaření tady v té oblasti. Proč vraží si modré nevinné ptáčky? Vraždím všechno, i teďka, tak to ne? Oh, oh. Žáby. A co vy dva, už jste hotový? Ne, mají nasbíráno teprve 5 z 10. Tady ty můžeš vyděsit. Tady má spiky fruit, proč si nevezme tenhle? No, vypadá. Drejci, drakové, tady. Ještě dvě. I am the flames. Jedna. No vidíte, to bylo jednoduché. Jsme ji obešli. Zdrav tu tyčku. Ne, teď jim to je poslední, bude jak na schvál trvat, nejdu. Ano. Tady je vem, tady si ho vem, to je víc. Tady je jedna nějaká, ne? Ježi, to jsou šašci. No,
tady nám jeden umřel. Já jsem něco zabila, takže mám pozvuk. Dobra. Hotovo, splněno. Dřevo ještě tady nakácím. Čup čup. A půjdem teda na ten můj úkol. Jo. Jdem. A můj úkol je tady dole. To ber. Ber ho. Drahej. Ber ho. Jako ten tvůj had, myslíš? Ne. Jo. Takže jdeme, já už vím, teďka my jdeme vlastně do toho tábora těch Nightmare Court, prostě těch zlounů, a oni si myslí, že jsme s nimi, že s nimi spolupracujeme. Jo, tak ať vůbec víš, o čem ten příběh je, Donne. Jasně, příběh, velice důležitá věc. Tady asi, tak pojď klikat, jakože jdeš s náma. Já tam mám věc. Klik, fafinka. Tak, fafinka. Já říkám ano. Hluboce zakořeněné kořeny. Tak. A máme se potkat s tím Renvarim, to je ten náš spoluvězeň. Původní. Well met, Valiant. Are you ready? Aha. Nightmare camp is at the top of this hit. Velta must be so frightened. Ba, jasný, jdem dál. Tady ten Renvari. Já tu vyvolám poprask. Well done. Come, let me introduce you to the court. What was that? I thought I felt... Never mind. Must have been the wind. Klídek, ať nás nezačne podezřívat. Ještě nikoho nezabíjej. Tomu říkám kvalitní infiltrace. Lord Renvari. How did you escape the These two scoundrels normálně bych tak přižral. Have you heard? They're the ones who killed Kaith. They killed the firstborn? I thought it couldn't be done. Welcome, friends. Welcome. Já se rád zabiju tebe. Teda, Fajn Isvelta. Kde Isvelta? Nevím, já bych řekl, že tu bude nějaká... Je tady nějaká věznice? To jméno to zrovna tady nějaký Nightmare. Mám jsou pavouci, ty nechcem. Ale já ji vidím. Kde tam je? Aha. Ale tak proč neuteče sama, tyjo, když může tady... Skočí dolů, zlomí si nohu a uteče. Takže? Voda, tak je tam jenom voda. Pocket? Hele, pocket. Ach jo. My beloved Isvelta, thank the pale tree you're all right. Quickly, come with me. We have to get out of here. No, Tiagrin. Teď tam bude, vidíš nějaký zvrat tam je, vidíš to? Isvelta, I don't understand. Don't you love me? To je zapletka. With all my heart, dear knight. Take my hand, and we will both stay. We will thrive in the garden of nightmare. These people are evil. Oni vybili mozek určitě. One of them. Return to the grove with me and put all this behind you. I cannot, love. The Nightmare Court has shown me the truth. Ventari's tablet is false. The pale tree is lying to us. Don't you understand? It is marvelous. I've been chosen to lead the next attack on the village of Astoria. The court will free them, and I will free you. So it's true. Once you join the Nightmare Court, you change. Isvelta can't return to the dream. No. Green Master. I can't accept that. I won't. Najdi si novoženskou. Tak co, zabije ji, nezabije? If you love me, Tiafrin, then meet me where our hearts began. You remember the place. Kdo tady běží? Hey, what are you doing? An end to your evil. Quickly, we must be away. Už někdo mlátíme. Caitlyn je práskla po zadku. Co teď? Máš drhnout, vole. Máme utíkat, tak jdeme. Počkej, já dám rychlost. Dávaj. No a až budem u nich, tak dám rychlost. Dej. Ještě ne, až budem u nich. Ta rychlost trvá asi jenom 10 sekund. Rychlost,
Já bych je tu jako vyvraždil, hele, je to jako pro pár... Když... Jich pečka bych chtěl, ale ráno bude, no. To, okay, jsou to také... zráci. Oni si zaslouží zemřít. Hele, zabij Renvaryho. Ne, nejde to. Tak já bych zdrhl. Takže ještě tady jeden. Jedna. Někdo tady ještě jeden. Renvary tu já tam nejde zabít. A ještě dva, počkej. Tak jde. Tady u mě. Chci pomoct? No maličko. Jo, chci pomoct! Dávají mi tady docela. Zde. OK. Dále tam jdou pejsci. Defeat Nightmare count ještě tady trošku. Tady jsou dva. Ještě nemůžeme zabít Invaryho nebo už můžeme? Ještě ne, tak asi ještě tady někdo zbývá? Asi už. Ale už. Už můžeme, OK. Tak ho neuchradí, jo? Easy. Chodte, ok. Zdrháme. Teď zdrhej. Zdrháme. A fakt máš něco rychlejšího. To jsem byl já. Aha. They forced her to say those things. Svelte isn't evil. She'd never fall to Nightmare. If I could get her away from those courtiers, I know I could bring her back to the dream. I warned you that we might be too late, Teokrin. Nightmare never relinquishes those it is enthralled. You must let her go. If you chase Isvelta, you will fall into Nightmare as well. We must grieve her loss and move on. Blah blah blah. Okay. Tak. Vítej, choose to defend Astora or rescue. Takže počkej, tak co uděláme? Zachráníme Isveltu, anebo porazíme Astoreu. Nevím, kdo je Astora teďka. Co uděláme? Neporazíš, jo. My si můžeme nějak... obráním. A ne, tak tam je jedno nebo druhé. No tak co si vybereš? Tak co? Já bych šel s Katie, no to je tvoje volba, Kate, co nás tu nutíš? Já nevím, co je to Astora. Kdo je Astora? Nevíš? Nevím. Zachráníme... Já to mám vidět, ty sleduješ ten příběh. Ačkej, já nevím. Please be my friend now, help me save her, whatever they done. Aha, takže... Pomůže mu, jo, a to bylo sakra, tak mě zpět Kate. Tady? Nebo tady? Pokud tam Kate? Tady? Isvelta is low, Tychon is throwing away his life for not long ago. To je nějaká vesnice, vidíš to, jo? Remind me, watch it, aha. Máš pomoc zachránit vesnici. Takže vyber si, jedna ženská bude... Takže pomůžeme vesnici. A nebo 10 lidí bude žít. You're throwing your life away. Yo, Kate, I'm sorry. Isvelta is my reason. Without her, I am already dead. My legs in the ocean's cold. Valiant, I will meet you in Astoria. Hurry. Those who do want to live will need you. Ah. Yep, takže jdeme ven. Jo. Kam nás to vede? Defend Astoria from the Nightmare Court South. Bet městečko. Teď je ale čas na můj úkol. Tvůj úkol? Jo, můj úkol. Tak bych chtěl, abych to viděl tak, že teďka teda můj úkol je, že máme jít pomoct té vesnici, ale ti počkají, dáme si dneska konec a v dalším díle teda se podíváme na Doníkův úkol. Co myslíš? Přesně tak. Přesně tak. Takže kde seš? Rozlučka? Někde v té... Tady jo, Fafinka. Tady. Tak zatančíme si s Fafinkou. Počkej, ne, tady já tady. Počkej, tak já. Dance. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Počkej, takhle.
Pojďte, zatančíme si. No moment. Dobré. OK. OK. Party. Oh yeah. Whee! Dobrý, takže to je pro dnešek všechno. Díky, že jste skoukali a dalším videu. Zase, čau. Ahoj.